To je jak to se chytni do ručiček, teta. Super. Tady si do ty Ty ouška. chceš miminou. Tak, výborně. Výborně. Super. Utekla nám koule, tak já ti přidržím. No. Hezky jsi to udělala. Tak to tam nasyp, zavři. A vemeš si teďka tohleto? Jo, no to jsem na tebe zvědala, já si budeš taky tak šikovnej teda. Tak. Tak šikovnej, jo. Tak. Julo, výborně. Tak a teď to vrátíme zpátky na té táce. Tak. A odneseme to. Bezvadný. Šikulka. To nezavírej. Dej to tam, ať si zase můžeme vzít další. Tohle, tak si to, Julko, vem si to a odnes si to na ten svůj kobereček, jo? Ne já. Ano, správně, to víš, jo. Lili, bude Julinka dělat, jo? A Juli, víš jak? Dej si to tady takhle, hele, a to máš takový na tom koberečku, to všechno musíš mít. A začneme barvičkama. Dej si, jaký chceš a vždycky takhle bude řada. Takhle bude řada. Ne, Lili, neberej to, ty máš svůj kobereček.